zdraví vás PJ a zase vás zdravíme Speedy Games. Takže, jak slibujeme, tak děláme, točíme Evil Within častěji. Ha, má to svých pár výhod, pamatuju si stále ovládání, výborný, pamatuju si ještě příběh, nastavím si čas na hodinu, aby se mě to náhodou neštíplo a já potom nemusel zase vysekávat nějakých pár minut, než bych to zase potom napojil, protože jsem idiot a vždycky nevím proč, mám tunel a nepamatuju si, kdy se mi to vyplo a kdy se mi to nevyplo. Každopádně, pokud si dobře pamatuju, včera nebo předevčírem, když jsme to hráli, tak jsme se honili s pejskem a s trolama, takže v pohodě kapitola, teda byla dlouhá jak svině. No, tak jdem dál. Ha. Já prostě ten Evil Within dohraju, i kdyby čert na koze jezdil, jako. Tak. Jo, dostali jsme se do kostela, tady někde nám tahali tu naši agentku a náš týpek má trošku tady takový nějaký pofidérní stavy. No, každopádně, co teďka, tak koukám, než ten můj se trošku rozhodí a než kluci se obejmou, tak koukám, že je tady 15 chapterů, takže já jsem tak nějak v půlce. No tak to jsem čekal teda, že to bude kratší, ale 15 chapterů je dobrý. Tak kluci, udělejte si svou vlastní bromance a jdem likvidovat. Tak co ti je? Aha, dobře, ty jsi takový Jekyll a Hyde. Tyve, teď jsem ti ty bere zachránil, nech si je na té palici. A bude nám obou dobře. Ježíš, už se fakt musím naučit kovně tu angličtinu, mám tam občas výpadky a když už ne, tak myslím na prasárny. Trošku haldy. No to bys němu... Hej, to... No tak co ti je? Tak to je moje. Když se tím radši ubodal, tak mám tušení, že si tím ušetříš hrozně moc velkou dávku, řádku starostí. A, Ezio. Aha. Jak mám proti tomu nebojovat, ty vole? Hoď po něm tu injekci. No riť. Ty vole. Dobrá. Takovýhle stavy jsem měl, když jsem ještě pil. Tak jsme přišli o Brailouna, který nám na jednu stranu sice k hovnu byl, ale byl jako dobrá volavka. Ty vole, nemáme zdraví. Opět a stále začínáme moc dobře. Baví, baví. Tak, máme tady aspoň něco. Hovno. A s tím už do toho prostě jdem dobře. A máme klíč. Tak to je jiná, to je jiná. S klíčem se hnedka lépe pracuje. Vezmeme si nějaký mozek v láhvi, jako vždycky. A hele, s municí na tom taky nejsme úplně nejhůř, kurňa. Jako není to top, ale zas... Hej. No tak teď už jsem vůbec v pohodě. No to ty vole, to jsem rád, že ti to napadlo brzo, vole. Bych si je rád hledal. Tak. Všechno tady rozbijem, všechno pozbíráme. Kdo to tady mluvil? Kdo to tady chce? Odsrat. No
Zatím si počínám nenápadně a tiše, přesně tak, jak to má být. Tak, řápneme si jednu, takovou na cestu. Hej! O! Tak pojď. Pojď. Jejc! Ah, ta hra mi to normálně dělá na schvál, tam asi není moc možný chytit střed. Tak a tady něco určitě bude. Yes! Tady to pozbírám, tyjo, já budu zas... Bůh craftingu. Mami? Ne. Trošku si zasprintujeme, trošku protáhneme tělo. Ty budeš kdo? Ty budeš asi... Buď nějaký boh, anebo... Nebo nějaký narcista, který si tady nechává dělat svý fotky. Že něco jako já, že jo, ale... Akorát heští. Jako on, ne já. No ty vole, uvítací party. Tu nechceme. To bylo taky nenápadný. Ty vole, kněží. Jak mě tady chybějí úskoky. Kuci, na každého se dostane, pro boha. No tak co ti je? Tady, po britsku. Tak, nemám sirky, tak si budete muset... No tak jako z vás nic nepadá, nebo... Tak pojď! Ne. Ty kněží jsou fakt chudí. Já měl za to, že církev po restituci, ty je bohatá a hovno z nich padá. Budu to tady muset najít v těch, jak se tomu říká, jak to bylo v mumii, v těch kanupách, ne? Tam se dávaly ty vnitřnosti. Oh! Granát, to je tady taková univerzální věc jako kondom, ten se hodí úplně na všechno. No jasně. Tam ne, tam ještě ne, ještě ne, až dohrajeme hru. Potom. No, konečně někdo, kdo není socka. Má aspoň dost ti umřít a něco mi tady zanechat. Hej. Hochu. Tak to je metoda pokus omyl jak svině. Dobře ty. Tohle by mě nikdy v životě nenapadlo. No tak to je... Co? Kdyby jednou si člověk tyhle nožíkem začne rejt žilový masiv a hned se z toho tady celý kněžstvo může postarat. Ty vole. No tak bojuj! Aspoň někomu tady můžeš nandat. Výborně. Takže jsme se dostali do stádia, kdy už máme na rozhazování. No pak je tady náš kondom. Tady. Tak. O. To se to jako... Aha. Ježíš, ještě jsem na to přišel náhodou, to už úplně viděl, bych se tady zasek, nasranej, bych tady nadával, že ta hra není logická, je na kokot. Tady, teď mě to řápne u palice, protože jsem si doplnil zdraví, to se vsadím. Ne, ne. Zatím se začíná dařit, tahle kapitola mě baví. Tam ta minulá mě trošku frustrovala, ale tahle mě baví. Zatím všechno jde podle plánu, všechno mě vychází a všechno jsem dostal, to je jak Vánoce. Hlavně tady můžu rozbíjet vázy. Což je lepší, než se tady vymočit na nějaký kněžský mrtvoli. Takže. No, tak jsme byli v chrámu, tak tady mě to bavilo. Víc takových, víc. No ale tak tohle... No doufám, že to na něj spadlo aspoň. Mm-hmm.
O nekecej, no tak tohle, to už začíná být divný, ale nefatí, víc lékáren, víc ví. A ty lidi, co říkají, že méně, někdy více, tak ty nevědí, o čem mluví. Ty tuhle hru nehráli, evidentně. Jsem schopný to rozbít. Ty vole, jsem hustej! Tak. Pojďte, chlapci, já si říká věřím úplně na všechny. O. Co to být? Odznak. Výborně. Výborně, milý vocne. Já se tady ještě projdu, než zalezu k mý oblíbený sestře, která pro mě má evidentně slabost už od pohledu. Jo, tak to na ně asi nespadlo, ale mohlo by. A do prdele. Ach jo. Tak, vlož to tam. Ty vole! A teď jestli jsem... Mám tam vložit i další? Ne. Tady nejdu. Dobře ty, jen tak jako pro efekt. A tady se mě moc nechce, takže já si opět opakuji, skočím si za svou... Aha, dobře. Potřebuji načerpat síly, než začnu konfrontovat sestřičku. Jakoby nic, v pohodě. A tady budu brát sluceníčko, nebojte se, sestři. Já jsem vás přišel zachránit. Tak. A teď si zase odemknem nějakou úplně... Jo, hele, tam něco je. Houno. Hustý. Teď si odemknem zase nějaký hovno, který určitě nevyužijem. Pojď. Aspoň 5 litrů to je. No proto. Tak, další. Tohle už se mě bude hodit. No. Ty vole, taková sbírka, aha. Dobře, asi bych si měl začít trošku štelovat to. Joha, no to jsem to moc nepozbíral. No to nevadí, teďka jsem, ty vole, budu jak sniper. Konečně se naučil to vykopávat. Tak, čím ti dneska utavíme palici, hochu? Co bych chtělo? A jo. Munice teďka bude potřeba hodně. Ale možná ještě... Ještě, vole. Kapacita, no, tady jo. Ten jeden náboj, to bude ten, co nás zachrání. A já bych si mohl ale občas tunit, tyjo, i nějaký zdraví, že jo, sprinty. A tohle je drahý, to je drahý. Tohle se mi bude hodit. Jsem si 100% jistý. Tak ochu, teď chci, abys doběh, tyjo, všechny kapitoly. Tak. Pojďmeš. Ježiš, ne, teď ještě ne. Tak, půjdeme třeba sem. Vypančáme si munice do pistole. Nedá se to zapálit, to možná dále, já nemám sirky. Ty vole! Tady se dělala nějaká hrozně zvrácená party. Aha. Nevím proč, ale tady se něco stane. Jo! A... Zase nevím proč, ale myslím si, že bych to mohl využít. That
feeding off my work. I'll have to figure out how we got the combination to my safe. Dobře. Zapomněl jsem něco v sejfu. To my zjistíme. Aha, dobře, takže... No tak moment, ty se chceš dostat do sejfu, teda co jsem pochopil. A vlastně nám ne... Ježiš. Je! Ty králo, tak tohle bylo o prsa Vietnamky. Uf. Aha, dobře. OK, takže tady jsme si naště... Aha. Tady jsme si ještě zachránili život, což je dobrý. Což je vždycky do... Do prdele! No ale mně se tam nechce. Tak kámo... To jsme posrali. A už se mi ta kapitána se nelíbí. No tak co tady máme dělat? No proběhnout jsem to neměl, tím jsem si jistý. Ježiš. Tak to jsme trochu v prdeli. Tady můžou hledat jakoukoliv cihlu. Když by do toho střelil? Čím, že jsme si pomohli. Tak vytáhni lucerničku. Jo, tady. No tam se nedostaneme. Tady budu muset něco přestřelit. Tak čuju. Ale jak? No jako rozhodně to musím nechat spadnout. Opět. Ale jak? Takže půjdeme podél zdí. Nope. Tady taky ne, tady taky ne. Půjdeme podle od týhle zdi. Ne. A ty masivní řetězy evidentně asi přestřelit nepůjdou, takže... takže my jsme se asi dostali někam. Ne, to ne, vždycky musí nějaká cesta. Tahle hra prostě ne, je sice jakoby vůči hráči moc nenakloněná, ale... Ale na druhou stranu zas... Si myslím, že by nám vždycky měla dát možnost nějak utíct. No do prdele! Hele, hele, tamhle to bude. Hovno. A tady bude asi úplně stejný hovno. No tak... Tak co to je? Tyve, tak já tady budu ještě bloudit, ne? Ježišmarja. Tohle doufám, že neměl jako vylíst na světlo. No tak co to? Tak moment, postavíme se sem a budeme přemýšlet. Tady, tamhle nějaký, rozebereme si to logicky, jo, no většinou to je vždycky dobrý možnosti. Tamhle je nějaký řetěz, tamhle bude potřeba se dostat. K tomu bych mohl využít nějaký tamhle to kolo, ale...
nejsem si jistý, zda se tam vůbec dostanu, což si myslím, že nejde, protože tamhle je debilní oheň. Takže mým úkolem je spustit tohleto za pomocí něčeho tamhle z toho a pokud možno se nenechat přijet tamhle s tím, co je za mnou. Tak to je dobrý, ty vole, tak to je hodně dobrý. Nápady? Beru všechno. Nic, zkusíme to ještě. Cože to? Kurva! No? No je to. Je. No ty vole. Pájo. Komu čest, tomu čest. Je. Tak zase jako moc ne. Je. To jsme trošku v prdeli, ne? Ne? No tak ty vole, je kurva možný se takhle často netrefit. No to je... Ty vole... To bych byl trošku lempa teda, ale... Tak. No. A vydá. Vidíte to? Logické řešení. Tady se mi to... A už... No. No tak. Nikdy nevinu třikrát. Aha, aha. Aha. Tak jsem zase někde v kostele, soudě dle toho, že zůstám houna. No jasně, teď to je... To je jasný jak facka, ale koukejte. Tamhle to bych mohl... Tak schválně. Se! Jak cukrátko, ale to nevadí, tudy stejně půjdem. Výborně, ty vole, těch částí mám. To bude, ty vole, teďka jak Legolas, budu samý lučišník. Ještě se tady trošku naučit. Hej. No tak to je debil zrovna teď. Že já tě spouštěl, vole. Jsem měl nejlepší úmysle a ty na mě takhle. OK. Ne, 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 ještě ne, ještě ne. Máš za to. Tak, je tady něco? Není. Pojďme dál. Jo, tak ty vole, hoši, dělej, dělej! Kde by se vzít? Tak, je na čase využít. Co to je? Kde tebe jsem sebral? Hoši, je na čase využít kondom. Ah. No tak, teďka mimo se kyrce, tak to je gol. Cože? Ježiši! Teď si spát, víš, ty vole. Jdeš dolů. Tak kušuj. No proto. No tak jsme, ty vole, zas bez lékáren. Sem dostat. Nemůžu to tady to? Nemůžu to tady třeba podepřít nějakou mrtvolou? Kam ten má ještě záškuby, koukejte, vlevo.
Ježiši. To jsem se chtěl vrátit, ty vole, no tak. Aha. Oj, do pjardele. Tohle vyřešíme naraz. OK. Je to hrozně ošklivý, ale je to vtipný. Yes. Tak vyřešili jsme ho, že jo? No jasný. Ještě to z něj odkapává. Ty vole, tak jsme, ty vole, to je Indiana Jones hadr tohle. Tak. To bychom měli, takže si, je, pardon. Takže si tady jenom tak jako... Opět trošku doplníme zdraví. Co máme? Máme dva náboje. Hovno, čtyři náboje, jeden kondom. Takže si vytvoříme tady pár. Ne, jsem nikdy nevyužil, tohle je taky dobrý. Ty vole, to nedám. Spíš tady. Tak, a už jsme zase nebezpečný. Chvilku. No tak tohle se mi vůbec nelíbí. Tady tyhle ty větry já znám. Znám z práce. A vždycky to hrozně škodí. Pojď hochu! Strongman! No teď to říkám, že to škodí, že jo? Tak, nenápadně přesně. A? Ten Figo, vole. A, to je novinka. Ale ten Figo, vole, už je starý, vole. No, to tě utavím, vole. Ježiš! Hej, jak se to stalo? Hoši, vy půjdete oba, vole. Z jedné vody na čisto. Cože? Ty jsi jako kdo, vole? Ne? Ej, já ti uteču. Seber to. Seber něco. Něco prostě seber. No, tady se nedá pracovat pod stresem. No tak co to je? Tady by někde měli být mi oštěp... Jo, jo. No není. No tak. Hod, budeme muset pančat, no. Nemám z toho radost. Kurva. Úplně zbytečně. Úplně zbytečně. Nemám tady ještě něco? No, hovno, no. No. Jaj. Ty vole, tak ty seš hodně hustej, hochu. Ty vole, a to, no tak ty jsi mě nasral. Teď jsem si plácnul na počele, jako jo. Protože to jinak nejde. A? Jako k čemu mi tohle je? Jenom abych z něj udělal svícence. No ale evidentně to trošku zabralo. Dejte mi něco. Munici, cokoliv. No ale to nestačí.
Začínám si říkat, že si to tady, tu hru sabotuju sám. No, tak. Výborně, flašku. Tohle mám upálit, tyve. Doteď nevím, nevidím význam, jako proč bych je měl upalovat, pokud z nich něco nevypadne, což vypadne vždycky, když umřou, že jo? Nic, aspoň dostane brutální hetku flaškou. A to by ho mohlo... No tak tohle je ale jinčí. No papa, chlapci. Aha. Kurva. Takže takováhle sviňárna, jo? Dobře. Ty krávo, teď jsem to trefil úplně. Mua. Epochálně. Ty vole, dobře on. A tě upalat nebudu, umři si v agonii a v bolestech. Tu radost neudělám. No tak tohle by šlo. Tímhle jsme si trošku napravili poškozenou reputaci. No to já vím. Tak. No tak tohle se mi ale vůbec nelíbí. Jako co s tím mám dělat? Ježíš, to je debil. Já jsem debil, ne on, já jsem debil. A co tady je zvostnáčovaný, tak jako... Ne, hovno. Nevím. Neřeším. A takovouhle berinku už tuším, že jsem potkal. A výborně, dva nejdy, takže tohle teďka otočíme, trošku si zasnajpíme. Tak. Kolik máme času, jak dlouho to hrajeme? 32 minut, takže zatím jsme v pohodě. Hej, co to je? No tak to si děláte prdel. More! Dělej! Ještě tady někde něco bude, že jo? Ježiši! Nech mě! Nech mě! Tebe teďka neřeším! Tyhle pistole je asi trošku na kokot. Kde jsi? Schoř, vole! Na tebe si ty sirky použiju. Ježiště, ten plyn není hořlavej, tyhle, to bych to tady... vzal do haleluja. Dělej! Tak! Pohoda. Sice jsme málem vypustili duši, ale víceméně žijem, no zase už to asi moc nenaběháme zase, že jo? No jasný, že ne. Takže nás dělí hodně rychlá smrt od tohohle kulhání. Ach bože, ty seš tak pomalej. Tak to byla lucky shot jak svině. Seru na vás, vole. Tohle asi nemá smysl zapalovat už. A tak ty vole,
No, no tak co to je? Tebe zapálím, protože u tebe nemám jistotu. Pardon. Za ten tuberácký chrchlík. No tak tohle je jinčí. Tohle se mi vyplatilo aspoň. V úvozovkách. Ještě jsme nesebrali tu hlavu, že jo? Nesnáším tyhle ty uličky, nesnáším. Teď mě tak napadá, jsem ještě neumřel v tomhle chapteru, no tak... Tohle znám. Aha, pozor, tohle je novinka. Nedá se to i jako otočit? Ne. Já jsem si uzavřel cestu. Ole. Hoši. Chlapci. Co to tady na mě zkoušíte? Jo? Co by vyjelo? Co by mě tady dostalo? Ne, no tak na mě si nepřijdeš. Ježiši! Musíme to řešit? Nebudeme se v tom pitvat, že jo? Já tě vidím. No tak to ne, to... Tak to si děláš prdel, vole, to není možný, vole, já jsem tady ten, kdo tady, vole, dupe, vole, on se ještě nechá chytit, debil. A jo, vy mě za tu cirku stojíte, páč jste mě nasrali, vole. Já už jsem zase skoro mrtvej. Idiot. Tak. No aspoň, že jsme ve stádiu, kdy ještě až tak jako moc nekulhám. Aha, dobře, ale běžet nemůžu. Co ty tady? A ty? A ty vole, vy se zvednete, že jo? Dělej. Dobrý, je to dobrý. Trošku puzzle chapter, ne? No puzzle, no, to nejsou puzzly, tohle jako, že si jenom přehazuju dveře. Ale... Já se chci dostat tamhle. Hlavně chci tuhle kvornu. Tak jsme to dobře obešli, ty vole. Je vidět, že tady někomu smysl pro architekturu vůbec nechybí. Tak a jedeme už 40 minut. Naštěstí bez úmrtí, to sám čumím. No, tak ty se mě budeš hodit. Ale myslím si, že to přijde, protože... Jestli po mně půjde ta... A sakra. Jestli po mně půjde ta potvora s tím trezorem na hlavě, ten který... Má v palici klíč, který já bych docela rád využil. A nebo je tady ještě jedna možnost. Takže to teďka zvednu a tady bude drobek. A, tak moment. Musíme si tady spočítat pár možností. Tamto jsem vůbec nesebral, nevím jak to. Ale moment, ale já bych mohl jít sem, ne? Co to je toto? Tady jsem byl, teď co dělám?
Kolik mám těch? Kolik mám mozků v láhvi? 2,8. Takže na hůno. Jak jsem šel nabitej, tak... Tak mě to tedy teďka jako nepřijde jak nejlepší možnost dát se do nějaký bitky nebo něco takového. Aha! Tohle mám chtít mačkat? Tyvo, tak to je gól? Já nemám nic? Ale no tak to... To možná snad radši ani není nutný tohle, to... Haha! Moment. Aj, kurde! No to počkat, ale tohle mi hraje do karet. Debile! To je kokot! To je kokot, bože, bože můj. Aha. Jenže co když já budu ve stádiu, kdy mě na to šlápne on, ten debil. Jako myslím ten co bratranec Pyramid Heada z Resident Evilu, ze Silent Hillu. A kurva! Tak ty se zpívá. Tak to jsme... Hele, tohle já znám už. No tak... Udělej něco! Hele, ale tuhle bedinku bych já hrozně rád získal, nevím jak. Jo, moment. Já bych rád získal všechny. Nazdar, ty vole, Leslie. Bez tak jsi to ty vole. To je strujce všeho zla tohle, pamatujte si to. Použijeme svou pěst plnou hněvu. Tak. A já tě teďka seřežu jak hada, vole, protože za to že můžeš ty. No. No teď to neotevřu, vole, teďka se tady potřebuji rozhlídnout. Neser, já jsem tě zachránil. Co to? No tak to možná otevřu rychleji, než jsme si mysleli. No tak asi. Asi půjdem, ne? Tak mě pomož! Běž ty vole, mazej, hodnej. No, debil prostě, debil! No, idiot vole! No, teď to říkám ty vole, akorát to posere. Ach bože, kdybyste někdy dali na mý rady. Teď mi řekněte, čím já ho tady mám asi řezat, vole. Jdeš do hajzlu! Nech mě! Neseš ty kokot. To bylo moc jednoduchý, tohle. Tohle nežeru, ty vole, tohle... Aha. Ty vole, kartáčová střela, nebo co to je? Výborný. Já vím, že nemám čas se tady moc rozlížet, ale... Co to bylo, co to bylo? Dej to sem. Ej, dělej, ježiši! No tak to si děláš, prdel! Dělej! Kurva, bože drát! Uf,
Jenže ono to je jedno, on se stejně permanentně někde respawnuje nebo healuje, protože tady těch bedenek po kokot. Teď se vole zase, teď to otevře ty dveře, to se vsadím. No tohle bylo rychlý, tohle bylo dobrý. No jasně. Aha. To je chytrý. Tohle je svíňárna, ale. Je, co to bylo? Nevím, ale potřebuji to sebrat. Tady je obsazeno. No tak to mě poser. Tady jsem něco viděl, to můžu sebrat. Já jsem debil. Zase zdrhej. No tak to jsme v píči, tyže. Je! Tak si děláte kozy. A kurva! Co to je tohle? Je, jsme v píči! A proč se na to nechytne von, vole? Nechytne se na to. Já nevím, co tady mám dělat. Asi ho máme zabít, co? Pojď sem, vole! Ale... Do píči! Nech mě bejt! Ježiši Kriste! Jasný, jo? To bylo... Tak teď jsme v hajzlu oficiálně. Jo. A kurva! Tak, tohle by mělo stačit. Je to sem. Někdy bych to měl našrocený, tyva, už. Není tady ještě něco? Hovno. No tak ty vole, s tímhle jsem nepočítal. Předtím jsem měl aspoň dva náboje. Ne, teď se tam nedostanu. Shit! Ty dva náboje mě budou hrozně chybět. Hej. Tak pojď, dej mi dva náboje do brokovnice. Yes. Tak, tady už to začíná být trošku grif tohle. Až mě to děsí. No. Kdybych z toho aspoň dostal klíče.
Jaj, zbytečně jsem si vypančil náboj. Ten se mi bude v budoucnu hodit. Takže, jestli jsem to dobře pochopil, tak tohle typana teoreticky ani nemusím zabíjet. Protože tenhle blbec se mi tady snaží rozbít kolečko. Kdybych měl najít tady po pravé straně. Hej, vole, a tak co je? Kde je? Dělej, dej to tam! No tak ale dělej, ty vole! No tak kurva! Pojď. No tak... Se jdeš za mnou, vole? Jo. Min rozházených pokokot. Ty vole, běhej, vole, ti říkám. Jak debil. To je tak ponižující. Kam mám běžet? A. Jasný, hele, v pohodě, zastav se, v klidu, odpočiň si. Odpočiň si, máme čas, však. Dělej! Ty vole! Yes! Tak. To nekončí, že jo? Tohle byla jenom taková ochutnávka, si myslím. Do psí prdele, proč tady těch trezorů je tolik? A proč ten Leslie mě to zase posral, vole? Debil. Skopni to. Co to je? Co to je? No tak ho rovnou smotej, vole. Smotej ho. Oh, děkuju, bože. Uff. What's in the box? Trofej, no to už víme, ty vole. No. No, mě by jenom teda zajímalo, jak to je takhle dělaný, když já nemám munici, třeba. Já vím, že jsem jako něco dostal, ale co tyhle... Předpokládám, že se může stát, že jako tu munici skutečně mít nebudu. To jako na něj mám čumět. Nebo, že bych v nestřežený chvilce se snažil zjistit kombinaci od sejfu a otevřít mu hlavu. Ještě no snad se do toho stará nedostanu, protože to už budu mít deprese. Kde ten debil, vole, kterýho já tady hnedka sflákám, jen co uvidím. Já se uklidním vodopádama. Tak, svíčka, ne, nic, ne, dobře, ok. Hochu, já ještě najdu a já tě dobiju jak svinu. Uf. No, a je to za náma. Tak chapter 7 máme za sedmou. Můžu říct, že tenhle jste mě hodně bavil, fakt mě bavil. Sice to bylo takový frustrující místa a puzzle a tohle, byla to taková ta akce versus prostě přemýšlení. A jako za mě zatím asi jeden z nejlepších chapterů, jo? Bylo to temný, bylo to depresivní, bylo to krvavý, bylo to hororový a bylo to super. Takže vás zdraví PJ, mějte se krásně a zase někdy zatím, čau.